I v letošním roce vám přineseme celý seriál reportáží z oblíbených a hodně navštěvovaných hodů v Josefově. A začínáme ručním stavěním máje, které je již mnoho let tradiční a které vždy řídí starosta obce Josefov, pan Vojtěch Pospíšil. Dneska je tradiční ruční stavění máje hodové. Nacházíme se před zeleným, za chvilku budeme stavět máju pod zelené šohajo maděvčicám, aby mohli dobře hodovat. A mája má do 30 metrů, takže tak, jak to má být, a věřím, že ho postavíme dobře, rychle a hlavně bezpečně, aby se nikomu nic nestalo a děcka mohli hodovat. Kdo všechno se tady na tom podílel, protože vidíme, že opravdu je to ze tří dílů, takže kdo všechno připravoval máju? Tak tu máju chystá Chasa samozřejmě. Jo, zajedou do lesa, přivezou ji, očistí, nachystají to vlastně tak, aby ta mája vyschla, to samé žajgrůdy, aby nebyly tak těžké, tak se musí vlastně oškrůžlat a nechat trochu vyschnout, protože z čerstvého dřeva to bývá těžké, ale dělá to Chasa. Jaká je to zodpovědnost dát dohromady ty spoje a spojit tu máju? Tak zodpovědnost je to velká, že? Protože ten máj se musí spojit pořádně, tak aby se nerozlomil. A samozřejmě dřív to dělával kovář, dnes tady máme šikovného zámečníka, takže předpokládám a věřím v to, že je to spojené dobře a spojuje to zámečník s těma klukama. A kolik je potřeba lidí na postavení, na ruční stavění máje? Jsou to desítky, těch 60-80 určitě. Dobrý. Postavit takovou máju není vůbec jednoduché. Je k tomu potřeba spousta siláků, kteří máju podepírají takzvanými žajgruty neboli podpěrnými tyčemi spojenými ve dvojicích lanem. Mája se staví zhruba hodinu až hodinu a půl. Pomalé zvedání je třeba organizovat, aby všichni zabrali ve stejný moment na výzvu. Hej! Dobrý! Druhé žajgruty! První, třetí držá, druhé žajgruty, dostáhněte se. Stavíme to tak, jak se to tady staví desítky let. Především musíme dbát bezpečnosti, ta máje se musí stavět pomalu, tak aby se neprověšovala, aby se nezhoupla, aby se nezlomila, aby se nezlomily žajgrůdy. Měli jste někdy takový problém, že by se třeba mája i zlomila, museli jste třeba použít jeřáb? Máj se nám zlomil několikrát, i žajgrůdy se nám zlomily. Je to snad 10 let, kdy jsme museli stavět máj, protože se nám zlomila a bylo špatné počasí a už by kluci to nestihli vlastně nachystat, tak aby se to stavělo ručně, tak vlastně jeli potom pro náhradní máj nebo pro náhradní půlku máje, oškroužalo se to, očistilo se to, spojilo se to, no a muselo to zvednout jeřáb, protože samozřejmě ta druhá půlka byla těžší a to by hrozilo zlomením. Máj, máj, postavíme máj, vysoká je vle, až k nebi sahá, veselá Chasa, tancem se roztáčí. Josefov radosti a smíchu oplývá. Josefov radosti a smíchu oplývá. Postavení máje je základem pro pořádání hodů, které jsou v Josefově několika denní. Na co se návštěvníci mohou těšit? Samozřejmě se mohou těšit na krojované Chasy, na vynikající dechovku lanžočánků, předovou zábavu obstará cymbálovka zádruha, mužské, ženské sbory, solisté, ale samozřejmě primárně jsou to hody pro domácí a hosty, ale hlavně jsou to hody pro Chasy a věřím, že zase letos přijedou na naše hody a budeme se na ně těšit. Mája v Josefově už stojí a vy se můžete těšit na další díl hodů z Josefova, tentokrát ze sobotního předhodového zpívání.